Myslím si, že každý někdy jednou přemýšlel, jaký by to bylo dělat pokusy na lidech. A pokud jste nad tím nepřemýšleli, tak jste vážně divný. A nebo jsem možná divný já, protože to není normální. Dělejte, jako kdybych ti to řekl, jo? Vidíte lidi u nový hry, která se jmenuje Get Muscle. Tahle ta hra je o tom, že budeme dneska dělat pokusy na lidech. A to tím stylem, že jim budeme moci dělat pořádný svaly a udělat z nich pořádný ohalka. A nebo třeba nějaký jiný věci, to vy víte, třeba sami něco dalšího odemkne. Tak či tak, ale dneska budeme začínat tím, že máme tady předáma krásnýho týpka, kterýho jsme někde ukradli. No a samozřejmě můžeme mu píchnout steroidy, takže mu tam šoupneme hezky jednu takhle krásnou jehlu do ruky. Počkej, já proč ta jehla spadla, potřebuji to píchnout, takže počkej, píchni to, yes, kamo, hned půjde namakanej týpek. Ne, že ne, to by se mi celkem hodil i v realitě, protože aspoň bych konečně nebyl takovýhle, no, taková nicka. Pokud se vám ta video jako bude líbit, tak hoďte samozřejmě lidi like, jako vždycky. Nezapomeňte se mrknout na merch, který je dole v popisku videjka. A samozřejmě budu muset, když mi lidi i hodíte odběr, jo, budu za to fakt strašně moc rád. Nicméně, ale abyste věděli, co s tím týpkem teď v momentální chvíli budeme dělat. On sice má jako pořádně teď nařachanou pracku, ale my ho můžeme poslat momentálně teda do města nebo mezi lidi a můžeme pořádně porazit všechny možný týpky, které dědičko tady budou. Všimněte si toho, máme tady takovouhle krásnou teda cestu, takovou krásnou uličku a my musíme sbírat všechny možné věci, které máme tady krásně před sebou. Zároveň teda sbíráme další steroidy, takže takhle můžeme krásně dát flákat, jestli krásně nějakému týpkovi, anebo třeba i tady tomu obřímu bosovi. Hele, pojď mu a bum! Pěkně ve prostřed, kámo, a co to bude, kam až ho odstřelíme? No, moc jsem ho teda neodstřelil, vidíte sami, že jo, jako flákanec jsem mu dal pořádnej, ale že by to bylo nějak extra, to ne. A to právě značí to, že my musíme ho ještě pořádně nabůstit, takže co uděláme dál? Dáme mu samozřejmě další steroidy, protože máme už 10 coinů, tak těch 10 coinů právě můžeme využít na ty další steroidy, já bych to viděl možná asi do druhé ručičky, aby byly obě ruce krásně stejný a mohl prostě dělat větší bouchance, to bude super. Takže se na to výstatě vrhnout, zároveň tady můžete si všimnout, že tady můžeme kupovat nějaký upgrade, můžeme si koupit upgrade na power, ok, budeme mít teda větší power, takže super. No a pojďme se o toho instantně vrhnout, takže kupujeme samozřejmě další steroidy, nebo počkej, tady potřebuji hlavně ty fialové bodíky, který potom prostě využijeme. Čau, kámo, vypadni. Krásně, takhle to musíme celý kompletně získat, jasně, další steroidy, vypadni, kámo, vypadni, a další týpek vypadni, jasně, dobrý. Kámo, hej, máme 69. level a fuck jo. Až to dodáme, počkej, dvakrát power jsem teďko teda získal, ne že ne, jo, škoda. Právě, že jsem neměl úplně totální velký power, jo, takže to bylo docela dost takový jako naprt. Nicméně dáme se to teda 4krát a máme dalších 10 steroidů, takže jo, 10 coinů, takže to bych asi tentokrát teda nejspíš hodil možná do těla, jo, ať máme trošku víc nabušený tělo. Pojďme se vrhnout teda do dalšího levelu, snad teda konečně nějakýho toho týpka, který tam bude před náma, totálně odbombíme a bude to snad v pohodě. Bajdeme další upgrade, třeba startup level, že bychom měli to jako na začátku, to by mohlo být lepší. Takže od začátku máme level 3, nebo level 5, pardon, level 3 bude někde přede mnou. Jasně, tady jsou další steroidy a všechno možný. Tady další týpek odletí, jasně. Všechny tyhle ty fialové coiny, nebo co to je sakra, tak to musíme všechno taky se sbírat. Co vy tady vy? Já vás tady prostě odpláknu, já nevím, proč vy tady furt neustále čekáte na to, abyste byli odbombený, ty krásy, pěkně. 161 level a op, ok, dvakrát power, no, plus 2 power, ok, kámo, že odstřelíme, prosím, dvakrát, ne, furt tady tu podělanou zeď nemůžem porazit. Ne, že ne, je to docela dost takový naprd, že furt neustále tady tu zeď nemůžem porazit, mě to docela jako vytáčí, jo. A tak proto musíme brát zase další steroidy, vidím to zase zavřeje do ručky. Oh, kámo, ne, že ne, jo, ale ta ruka teď, jak tam má ty žíly, to už se mi moc nelíbí. Protože ne, že ne, když mám takhle vystoupat ty žíly, tak je to fakt nehorázný humus, takže... No, jako začínáme se pomalu, ale jistě stávat tím halkem. Ještě by to chtělo samozřejmě tu jeho krásnou zelenou barvu. No, doufám, že aspoň tu zelenou barvu teda jako nezískáme, protože tu bych fakt jako teda rádně nechtěl. No, ok, hele, tak pojďme se na další steroidy, teď tohle týpka odflákni, dobrý. Tak a fialové věci potřebujeme, jsou velmi dobrý. Pojď sem, kámo, vypadni, dobrý, tak to jsme si dali. A teďko máme takovýhle krásný bůl, že můžeme lítat, ok, to jsem třeba nečekal. Nice, pěkně. A teď tady máme nějakého dalšího týpka, který má level 40, ten má vůbec šanci. Tak a teď tohle musíme dát. Tak pojď, hele, kámo, ve prostřed. No skoro, takže máme plus 3 power a OK, dáme to. Yes!
Konečně jsme dál lidi. Ale nedostali jsme se teda úplně totálně k tomu jako úplně totálnímu finále, jo. Tam se musíme dostat teprve až někdy příště. Dobrý je, že jsem získal teda 308 právě nějakých těch diamantů, ale tentokrát se mi teda nehodili další steroidy, což je celkem celá jako zajímavý, že nemám další steroidy. Pojďme si dát open wall a koupíme další power, jo, ať máme zase větší sílu. Sílu máme na level 4, power, teda tu zeď máme na 2 a startup level máme na level 5. Takže za mě jako úplně totálně jako v pohodě, takže nevidím v tom žádný jako problém, teďko takhle úplně totálně na pohodu, kámo, jak mu vždycky ty jehly, jak do něj jdou, že to je úplně totálně šílený. Lidi, neberte steroidy, jo, prosím vás, ta hra je jenom taková prostě kravina, nej to žádný edukativní nic, neberte steroidy, je to úplně to největší, prostě to nejhorší, co můžete udělat pro své tělo, věřte mi, je to fakt hrůza. Takže hele, toto tam berem a OK, další týpek, pojď hele, no, plus 4 power, dej mu flákanec, yes, kámo, kam až jsme se to dostali. Jasně, když dáme vlastně open wall, tak se nám odemknou další tyhle ty zdi a my je můžeme odfláknout ještě někam dál, to je docela fajn. Bohužel teda jako doposled jsme se nedostali někam nějak extra daleko, takže jo, hele, zatím ne, jo. OK, teďko v tuto chvíli máme 30 coinů, takže můžeme to využít na jedny steroidy a potom na nějaký jiný poťáky. To potom zkusíme využít. Nejdřív ale samozřejmě steroidy, takže steroidy dáme asi do té druhé pracky, ať máme úplně totálně stejné pracky. A v tuto chvíli teda fire poťák se mi změnil z 10 na 100. Tak vtf. Takže žádný poťáky si teďko v tuto chvíli teda dávat asi nejspíš nebudem a jdem pokračovat dál. Já to bych to viděl možná na to, že si samozřejmě vezmeme tady ten startup level, ať máme větší zase startovací level. Máme teďko startovací level na 10. Což mi přijde, že je docela jako dobrý, protože oproti 5 startuje to teda vejš. Takže to je podle mě docela nice. No a kábo, ty lidi nemají vůbec šanci nemají úplně proti mému namakanému tělu. Ty kráso, ty jako, ne, nemají prostě šanci, jako je to úplně totálně na pohodu. A tady 35, kam odfláknu, kam ty moje ruce, to jsou pracky tepe, šílený. 177 level, kámo, yes, 188 a pojď, hele kámo, úplně maximumku, tak schválně kam až odfláknem, až nakonec, yes. Prostě čím dál ho jakoby odfláknem, tak tím víc těch coinů vlastně ve finále dostaneme, jo. Teďko mám třeba 30 coinů, by the way, můžu použít ten normál poťák, nemůžu, dobře, tak pojďme dát teda další steroidy. Tentokrát ty steroidy můžeme dát dokonce i do hlavy, koukám, ale dal bych je asi nejspíš do nohy, jo, ať máme trošku víc namakaný nohy. Přece jenom ty nohy jsme úplně teďko zatím šetřili, takže nohy musíme začít trošku taky dělat. Jenom jako doufám, že nám k něčemu vůbec ty nohy budou, protože jako je možný, že to je úplně k ničemu, jo, no, ale tak nikdy nevíš. Ale já bych to viděl možná na to, že asi si dáme teda další power, nebo si otevřem tu zeď, to bude spíš asi lepší, jo, ať máme prostě zase odemknutý další ty zdi a můžeme se dostat samozřejmě zase dál. Kámo, ty pijeli, jak to do mě prostě se to píchá, to je šílený. To je takový bizar ta hra, to je šílený, ale jako na jednu stranu, jako celkem to docela baví, jako nejde zase tak jako hrozný, čekal jsem to možná horší, ale je to fajn. Takže jo, zatím si to teda jakože užívám, pojďme tady ještě se na další steroidy, pěkně děkuju, 166 level, nejde zase tolik, jako jsme měli předtím, plus 6 power, nebo 4 power a jdem na to. Kámo, proflákni to, dobrý, máme to. Nezískali jsme teda sice nejvíc úplně totálně coinů, ale tak to vůbec jako třeba nevadí. Pojďme si dát teda za samozřejmě další steroidy za nohu, jasně, úplně pohoda. Ta noha mi podle mě přijde, že nám to nic extra nepřidává, je to celkem škoda. Než tím pádem si musím dát prostě větší power. Už jsem si ho teďko teda dal, takže nádhera. Já si myslím, že by to mělo úplně totálně být v pohodě na to, abychom teda jako potom zase získávali teda větší bonusy. A jako za mě zatím dobrý, je to v pohodě, nemusíme jenom urovnat nebo nějak udržet tu rovnováhu, je to úplně totálně v pohodě. Nikdo nespadl, je to dobrý, a tohle taky můžeme zmlátit. Ani nevím, jestli dostáváme bonusy za to, že někoho zmlátíme. To se fakt přiznám, že jako opravdu nevím, takže se to teda nevadí, no. Ale jo, hele, 193. level, kámo, cože? 201 level! To si děláš ještě 5 power, kámo! Wow, tak ten poletí až hodně daleko. Kámo, až do konce. To bych mohl letět ještě dál, ty jo, to je škoda, že to mám odemklý. Teďko jsme dostali fakt jako velký rekord, ty kráso. Hele, já můžu vzít teďko steroidy, anebo ten poťák? Ne.
Poťák stále ne, podle mě na to nemáme ještě uchystaný tělo, což je škoda. Takže bych to viděl na to, že samozřejmě koupíme teda další steroidy, tentokrát moje teda hodíme asi nejspíš zase znova do nějaký pracky. Jo, ale dobrý, ty žíly mi zmizely a pracka se mi zase takhle na nějak nabopnula. Takže dobrý. Já si myslím, že na 100% kdybych lidi film pokračoval v té hře potom dál a dál a dál, tak bych na 100% potom vypadal jako Hulk. Ale no, to se uvidí ještě tak někdy v budoucnu. Tak či tak, otevřeme si teda tu Walsu a pojďme se o to instantně vrnout. Já jsem zvědavý, jestli se teďko dostaneme až dál za tu stěnu, že bychom to zvládli, ty kráso. Mohli bychom to zvládnout. Já si myslím, že bychom to mohli zvládnout. Takže pomalu se tam teda jako dostávám, mám tady pečování novinku, že jsem teďko musel přeskočit takhle tu zeď, ty kráso, celkem jako jsem čuměl. Kámo, to je moje pravá pracka, tak to je co, jaký bizár, kámo, takováhle obří ruka, 299. level, kámo, ok, tak pojď, ok, plus 5 power a teď bychom to mohli dát až do konce, ukáž, ok, no dobře, na tu čtyřku už jsme se teda nedostali, ale kámo, to bylo hodně hustý. Takže jo, hele, nemám další ty, další steroidy tady nejsou, kurňa. Nebo počkej, můžu do té laboratoře, mám 20, no tak to nic moc neudělám, proto mi to teda to laboratoře nenabídlo. V tom případě si já můžu dát samozřejmě upgrade, protože potřebujeme teďko se dostat teda co nejdál, právě jako by s tím punchem. Takže by to mělo být podle mě teďko úplně totálně v pohodě. A to já v to teda aspoň teda jako doufám, jo, protože jestli to nebude v pohodě, tak já budu naštvaný a prostě ze mě se stane Hulk, jo. Sice nebudu zelený, ale bude ze mě Hulk. Kámo, 205. byl už takhle na začátku, tak to je úplně totální jako šílený. Já si myslím, že možná tu 300 ty kráso dám a jako až se teďko tam k němu dostanu. To si děláš legraci, kámo, takovej 327. level, cože? Oh, ještě plus 6 power, kámo, teď to bude fakt dobrý. Oh, kámo, yes, až nakonec. Tak tohle to se fakt jako podařilo, ty kráso, mám 50 coinů, mně se automaticky odemknul teda ice poťák, který doposovat teda používat nemůže, mi to celkem škoda, protože furt jenom stále používám jenom ty podělaný steroidy, ale jo, pojďme dát další steroidy do ruky. Potřebujeme mít pořádný pracky lidi, jako to jako neříkejte, že ne. Máme teda 20, poťák teda není, ten normál poťák stále prej nemám, i když mám 20, tak to nechápu. Ale já bych to viděl na to, že bych teďko našetřil na nějaký ty poťáky, třeba ten fire poťák za 100, našetříme si na něj a schválně to vyzkoušíme, co se stane, když si to píchnem. Já mám 318. level, teďko jsem to zase úplně totálně rozbombil, tady to je úplně šílený. Tak pojď, hele, naflákej to tam, kámo, nazdar, skoro na konci jsem byl zase, takže měl bych se asi spíš se odemknout další dveře, i když jsem si je odemykal už teďko v tu chvíli, takže hustý. A mám 50 coinů, takže ne, to nestačí, potřeba mít dál. Ty krásou 534 level, to si děláš ze mě legraci, kámo, takovýhle level obří jsem neměl ještě doposavat, pojď. Ne, škoda toho, tu jsem teda neprorazil. Tak to mi celkem na jednu stranu docela štve. No, co se dá teda tím pádem dělat, ale kámo, já jedu jak svině, ještě mám teda 70. Už jediný, co mi zbývá, teda tak jako dostat 30 coinů a můžem se do toho vrnout. No teďko moc teda velký level teda nemám, 348, to teda nechápu, jak jsem to teda minule takhle dal teda, jo. Ale celkem jako čumím, no hele, to je tak však, dostali jsme se docela daleko. Takže jo, nějaký ty coiny jsem aspoň nabral, mám 100. Takže pojď, ten poťák mi tam dej, kámo, tak co se stane, hele, schválně. Oh, my máme obří magmu na sobě, to je hustý. No počkej, ale co ta magma dělá, jakože budu automaticky všechny zapalovat, nebo jak to mám jako chápat? Schválně to musíme vyzkoušet, za počáteční level mám na level 20, takže podle mě opět totálně v pohodě. No a pojď, ukáž, jo, všechny zapalujem, oh, tak to je super. Kámo, tak to je parádička, to se mi fakt jakože líbí, že teda můžeme automaticky někoho zapalovat, jo, hej, kdo by nebyl spokojený. Za mě paráda, takže úplně to teda nádherný 250. level hned tady v tom začátku, tože byl velmi dobré, nádhera. No a pojďme tady to ještě dostat, děkuju, vlastně za každého, koho vlastně zmátíte, tak máte taky jakoby level up, což je na jednu stranu docela taky fajn. Takže když prostě vidíte opět totálně všude nějaký ty týpky, tak prostě mlátíte opět totálně všechny, jo, když tak kdybyste to lidi hráli. Prostě zmaťte opět totálně všechny, koho můžete a budeme to dávat, jo, ale 546. level, nádhera, sebe prostřed a pojď, teďko tu bude pořádný boom, kámo, až nakonec, yes. Úplně totálně jsme u té poslední brány, no je to škoda, že jsem to nedal. No hele, nádhera, já myslím, že lidi můžeme krásně ukončit. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste chtěli pokračování, hoďte tam samozřejmě ten like. Ještě nakonec já si teď samozřejmě hodím jedny steroidíčky do jedné ruky a wow, kámo, pěkně mi zase nabopnala. Hele, dobrý, já bych to viděl tady, že ukončíme, uvidíme se příště lidi, když tak zatím. Čus. A neberte steroidy, jo.